Tak čau, asi je mě i slyšet, dobrý. Se ještě podívám, jestli nahrává OBSko. Vypadá to, že nahrává, tak snad to je v pořádku. Ještě zvonění si vypnu, to jsem ještě neudělal. Tak jo, tak čau, já jsem Filip Procházka a budeme si vykládat o tom, jak se refaktoruje v AI éře, která teďka právě probíhá. Ještě na úvod velice rychle, tak já jsem teďka měl takový jako menší sabbatical a aktuálně dělám v Rohlíku jako Technical Domain Lead a předtím jsem dělal v Shipmonku, takže někteří z vás mě znají. A když byste měli nějaké dotazy, tak slido Shipmonk, to je QR kód, pak bude ještě na konci na slajdu s questions, ale ono se to dá docela jednoduše napsat i do prohlížeče. Takže ty dotazy si necháme když tak jako nakonec. Jo, děkuju. Pojďme dál. Takže refactoring. Proč vůbec jako chceme něco refaktorovat? Co je to refactoring? Proč nás to zajímá? Tak jako typicky nás to trápí nejvíc v momentě, když jako podědíme nějakou jako hrůzu, nějaký prostě naprasený spaghetti kód, nějaká legacy code base a nejsou tam testy, nejsou tam pořádně ani typy, sice jako máme Javu, ale jako by všechno je string a integer, takže to vlastně se skoro ani jako nepočítá, to tam můžeme mít rovnou, že jo, PHP bez typu, no Python bez typu, to je úplně jedno, že jo. Co s tím? No, po spoustě brečení a škemrání, tak mě produkták dovolí, dobře, tak teda refakturuj, můžeš. Dobře, tak jdeme refaktorovat. Ale co to znamená? Co je to ten refactoring? Co tím jako dosáhnu? Refactoring je proces, ve kterým neměním to, jak se ten kód chová. Měním jenom jeho ostatní vlastnosti. To znamená, jak je čitelný, jak jde snadno měnit, jestli je třeba efektivní, jak je snadný mu rozumět. Jo? Když tam jdu do toho kódu a chci tam něco změnit, kolik effortu mě stojí to změnit. Jo? A když je čitelnější, když je efektivnější, když mám třeba testy, tak tohle všechno se dělá s nás, protože mám nějaký guardrails, nějaký zábrany, které mě vedou v tom správném směru a je jednodušší se v tom vyznat a je bezpečnější ten kód měnit. No, zároveň to znamená, že nefixuju bugy a nepřidávám features. Přidávání features a fixování bugů není by definition refactoring. A ještě trošku techničtější vsuvka. Refactoring se obecně dělí na dvě skupiny. Mně se líbí definice structural versus semantic. Někde se tomu říká mikro a makro, což mi zdí divně, ale já budu používat structural and semantic. Structural znamená, že měním jenom organizaci. Například dám extrahovat nějakou metodu nebo zainlineu metodu, dám extrahovat proměnou, zainlineu proměnou. Takovéhle věci, to jsou strukturální refactoringy, které nemění to, co ten kód jako reálně dělá, jenom jako ho přesouvám z místa na místo. A pak je ten semantický, který mění to, co ten kód dělá. Jo, ukážeme si ještě příklady. Ale ještě třeba jako dobrý přirovnání mně přijde takový, že ty tvary těch puclíků, tak když si všimnete, tak oni mají každou stranu jinačí a nepasují do sebe, když byste je zkusili dát do sebe jinak. Jo? Museli byste se fakt jako hodně snažit a nešlo by vám to pak jako zkompilovat. A ten semantický si můžete představit jako tu barvu těch puclíků. A tak. Takže konkrétní example structural refactoringu je, když mám nějakou funkci, která něco dělá, tady jako úplně jako blbý příklad, ale prostě mám nějakou funkci, která něco dělá. A teďka ona dostává nějaký parametry. No a já si řeknu, to už je hodně parametrů, mně by se hodilo tohle trošku jinak. A IDEA má přímo akci, která z tohohle udělá tohle, že založí mi DTOčko, dá do toho všechny ty argumenty a to DTOčko tady použije a vymění ty argumenty a pak to použije tu proměnu ještě tam, kde jako je. Tak já jsem nezměnil nic na tom kódu jako z toho, jak je reálně implementovaný, jak se chová, jestli jsem tam přidal bugy, odebral bugy, nic takového jsem tam prostě nezměnil, jsem přidal třídu a změnil argument. To je structural refactoring. Semantic refactoring je, že například si řeknu, OK, tak třeba chci psát v Kotlinu a chci tady napsat jako hezky, takovým tím Kotlin idiomatic způsobem, tady ten hnusný for cyklus, že jo, tak udělám to, že ten for cyklus takhle přepíšu a použiju na to standardní knihovnu prostě Kotlinu a mám hezčí, jinačí výraz. Ten kód dělá to stejný, ale já jsem nezměnil ani tak jeho strukturu, jako hlavně
semantický význam, že ten kód samotný vypadá jinak, ale dělá furt to stejný. To je to hlavní rozdělení. No a teďka je to AI, jo? Dostáváme se k tomu AI. Tak mám tu úplně brutálně naprasenou codebase. A teď co s tím, že jo? Tak jako teďka je všetci AI, prostě pojďme používat AI na všecko, že jo? AI zaplatíme, prostě kurzory a všecko. Zrefakturujete to za víkend. Začneme zlehka. Já jsem možná divnej, protože všetci v mém okolí tak jako začali s copilotama z GitHubu. A já jsem zůstal u JetBrains AI asistenta a strašně mi to vyhovuje. Jakože na začátku měli takový slabší start, ale teďka mně přijde, že už jako funguje docela hezky. JetBrains AI asistent. Asi znáte ten princip, prostě mám tam v tom IDčku, mám okýnko s chatem, můžu si s ním povídat, mám tam napojenou tu LLMku, můžu mu zadávat úkoly a on mi umí generovat nějaký kód. Pohoda, to známe, že jo. Kde to začíná být už trošku zajímavější, tak teďka je pár týdnů verzí zpátky, tak JetBrains AI tam přidal tady tohle tlačítko Codebase, který teda na každý chat musím zapnout a nedrží se zapnutý, což je pěkně otravný. Ale co to dělá je to, že já mu řeknu, hele, já jsem v nějakém souboru a chci jako něco udělat a ty nejspíš, abys mě jako dobře poradil, co teda jako, nebo dobře udělal tu věc, tak se ti bude jako hodit vidět nějaký další soubory, který s tím souvisí. A nechci přemýšlet nad tím, který, zařiď se. A on udělá to, že tady mám ten původní attachment toho jednoho souboru, nad kterým jsem pracoval původně, a on se zamyslí a říká, aha, tady jsou nějaký další soubory, které se mi budou hodit k tomu, do kontextu, abych ti jako lepší poradil. Takže on si je načte sám. Tohle je jako super věc a zatím mi to funguje velice, velice pěkně. Doporučuji. No a potom teda, když mám ten kód, že jo, v tom chatu, tak takovým jako ještě starým pár měsíců, ale starým způsobem můžu na to, že ten kousíček kódu prostě vložím nebo skopíruju, že jo, jsou tam různé akce u toho v tom chatu. A teďka je zase pár měsíců, týdnů zpátky nějakou tu verzi, tak přidali ten edit mode. A to dělá to, že já si s ním nejenom povídám a on mi teda jako do toho chatu vypisuje ten kód, ale on mi zároveň udělá i to, že mi nabídne rovnou, že ty soubory za mě jako editne. Tohle není agentic, je to prostě furt jako napíšu, co chci, dostanu odpověď, ale je to už jako daleko mocnější a je to velice jako pod kontrolou, protože vidíte, co to dělá a dělá to jako jeden krok. Takže když chcete dělat něco, co je jako jeden krok, tak je velice, velice pohodlný dělat to tímhle způsobem, protože on umí editnout víc těch souborů, já můžu všecko, nebo nemusím akceptovat, můžu se podívat na div, ale je to jako takový, že prostě vím, co dělám a vím, co to pouští, prostě mám to jako pod kontrolou. Další taková pěkná věc, tak přímo v tom kódu potom mám tady intentions, že když si třeba vysvítím nějaký kousek kódu, selectnu, tak on mi tam zobrazí takovou tu nápovědu a pak je tam samozřejmě ta jejich zašmordrkaná ikonka fialová a já tam mám různé akce, které můžu dělat. A to je v podstatě seznam nějakých jako pojmenovaných promptů, že to suggest refactoring, když si pojáte do nastavení, tak v nastavení je sekce, která se jmenuje prostě prompty pro asistenta a vy si tam můžete přidávat další vlastní, když byste třeba vymysleli něco dalšího, co chcete, aby vám s tím jako pomohlo. Třeba nějaké věci, které děláte často. Takže si je můžete takhle jako pouklízet do toho settings a pak je tam máte pěkně jako přístupný. A on tady vezme ten kód, který jsem vybral, vezme k tomu ten svůj, tady zrovna ten prompt je jednoduchý, že jo? Tady mám suggest refactoring, ale ten prompt je refactor the following code. Jo? Tam jako nic dalšího není, ale mohl by tam být klidně odstavce textu. Tak on to vezme a začne zase dělat nějaké věci. Že? Dobrý, pohoda. Další docela pěkná věc, tak je, že když chvilku počkáte, to se tam neobjeví hned, ale když dám rename něčeho a chvilku počkám, tak pod těma 3 řádkama se mi pak začnou objevovat ty další jako nápovědy, ale on to jako trvá třeba 2 vteřiny, než to si to popovídá, že jo, přes ten internet. A tohle mi přijde taky jako docela dobrý, že jako když něco přejmenovávám, tak samozřejmě pojmenování věcí je jeden z největších problémů v programování, že jo, tak tohle mě třeba přijde, že LLMK skvělý, většinou velice užitečný nápady. No a pak je tam ještě jedna věc, které jsem teda jako nepřišel na chuť, ale stojí za zmínku, a to je Merge with AI. Tak já mám radši tady tuhle hulčičku, protože to dělá IDEA a dělá to chytře a dělá to bezpečně, ale když jste jako odvážní, tak můžete občas jako tak jako zkusit i tuhle věc a uvidíte, co to udělá. No a pak samozřejmě Johnny, teďka jako novinka, třeba měsíc,
pár týdnů stará. To je odpověď JetBrainsu na kurzor. Že jo, kurzor taky všichni samozřejmě známe. Tak je to agentic programování. Vypadá to velice podobně jako ten AI asistent. Mám tam okýnko, napíšu, co chci a řeknu mu pracuj. A on začne tím, že si naplánuje tu věc, co jde dělat, napíše pěkně plán a pak odškrtává, když ten plán jako plní. A když třeba narazí na nějaký problém, tak on ten plán sám umí jako v průběhu měnit. A co je na tomhle dobrý, tak to Junie má už docela dobrou integraci s těma ostatníma věcma v tom JetBrains, v tom idečku, v té ideji. Takže on třeba, když si pojáte do kurzoru a řeknete kurzoru, tady máš prostě nějaký kód, udělej mi nějaký změny a ověř si to tím, že pustíš testy. Tak on udělá to, že v tom chatu napíše, tady mám nějaký terminálový příkaz, tím si pustím testy a on je jako pustí, pak se podívá na výstup a třeba tam má chyby, tak to opraví. To je jako dobrý. Ale mně se líbí, že ten Junie, tak on umí volat nativní věci v tom editoru. Takže Junie, když pouští testy, tak on vám vyskočí to okno těch testů, jak kdybyste šli prostě do té složky s testama, tam mám nějakou tu test case a dám play prostě, že to pustím a teď mě vyskočí to okno, kde vidím pěkně jako graficky ty testy, které se tam pustili, ty logy, pěkně naparsovaný po těch jednotlivých testech. Prostě to pustí tou nativní IDE akcí. A umí takovéhle věci jako víc, že to jako je propojený s tím IDčkem. A ty věci, které to dělá, tak k tomu používá často právě to IDE. A to mně se třeba jako hodně líbí. Pointou tohoto tématu přednášky není jít do detailů, takže já nebudu dále zabíhat do Junie. To si můžete všichni vyzkoušet. Teďka je to dokonce v nějaké trial verzi na Freečko, takže doporučuji si s tím pohrát. Jsou tam nějaké kredity, které můžete prostě spálit na hraní. No, jak z toho vymlátit co nejvíc? Jak prostě z toho, pojďme to AI prostě použít a dostat z toho něco užitečného. Teď jsem narazil na tenhle jako pěkný tweet a vlastně oni to jako říkají všetci. Všetci říkají to stejný, opakují tu stejnou radu. Použij AI k tomu, aby si vygeneroval prompt, který dáš zpátky tomu AI a nechal podle toho pracovat. Takže řeknu třeba ChatGPT nebo DeepSeeku nebo prostě Gemini, komukoliv řeknu nějaký prostě bordílek, mu tam naházím nějakou věc, udělej mi prompt pro kurzor. Nechám si to vygenerovat, to vezmu a dám si to do toho kurzoru a nechám ho pracovat. Nebo se dám do toho Junie a nechám ho pracovat. Dobrá věc, dává smysl, funguje to relativně pěkně. Trošku techničtěji, přece jsme programátoři. Abyste z toho AI vymlátili co nejvíc, tak potřebujete dvě věci, které k tomu přispívají nejvíc. To znamená skvělý kontext a skvělý feedback. Do skvělého kontextu zapadá například MCP tooly. Já si můžu do JetBrains, do IDEI a i do toho kurzoru nainstalovat takzvaný Model Context Protocol tooly, který mi třeba udělají to, že hledají v našem Atlassianu. Že? Tak máme Atlassian, rádi trpíme, tak v tom máme dokumentaci a teďka já potřebuji, abych nemusel tu dokumentaci kopírovat tam a zpátky, tak já si tam dám ten MCP tool, dám mu ten token a řeknu mu IDEO, tady máš prostě tool, který se umí podívat do Atlassianu. A já když pak něco řeším, tak on se může podívat přes ten tool do toho Atlassianu, třeba to prosearchuje na nějaký ADRK nebo na nějakou dokumentaci, která je feature, vytáhne si to do kontextu a pracuje s tím. Užitečná věc. Nejenom tohle, jo? Jsou různý spousty toolů. Určitě znáte MCP, takže nebudeme rozebírat detaily. Další velice užitečná věc, co už jsme si ukazovali, ten code-based context. A teďka je novinka, asi třeba jako fakt 4 dny stará, tak kurzor přidal feature folders, kde předtím doteďka vždycky se dělalo to, že já tam dám třeba křížek nebo zavináč a dám nějaký název souboru a on si ho vezme do toho kontextu. Takže já jsem mu jako explicitně mohl říct, tady máš nějaké věci, které ti budou zajímat, až ten můj problém budeš řešit. A když máte pěkně nastrukturovaný projekt, což podle mě je to, že máte projekt nasložkovaný po doménách, takže mám třeba složku aplikace, lomeno uživatelský prostě problémy, který řeším, lomeno aplikace, lomeno objednávky, aplikace, lomeno produkty. Jo? Když to mám nasekaný po těch doménách, tak obecně samozřejmě tokeny jsou drahý, LLMka jsou drahý a není dobrý a občas ani nejde mu dát jako celou codebase.
Ale jako když řeším nějaký ten podproblém, tak já mu často chci dát aspoň tu skupinku těch věcí. A vypisovat tam ty jednotlivý soubory je strašně otravný. A když mám ten projekt pěkně nasekaný po těch doménách, tak mu můžu dát celou složku. Ty máš produkt a běž něco editovat do kontroleru třeba. A funguje to strašně pěkně. A doufám, že to JetBrains brzo opíše. A ta druhá důležitá věc tak je samozřejmě feedback, který mu dodáváme tím, že když už teda jako něco udělá, tak pak mu řekneme, jestli to udělal správně nebo ne. A on si to občas i v tom agentic modu si to umí říct jako sám. Takže třeba to Johnny nebo kurzor, tak já mu řeknu, tady máš prostě Gradle, Maven, Composer build nebo něco, že jo, pustí to statickou analýzu, pustí to linty, podívej se na výstup, oprav věci, které tam prostě najdeš, že jsou špatně. Easy. Testy. Můžu si pouštět testy. Krása, paráda. A pak samozřejmě human in the loop, to znamená, já mu ten feedback dám jako já, jako člověk, napíšu mu, udělal jsi to blbě, zkus to znova, snaž se víc, nebo něco, smažu tě, že jo, vyhrožování, taky jako různé věci, že jo, děláme potom. Problém ale je, že ta naše codebase je špageťárna. A ta špageťárna nemá ani typy, ani testy, takže já nemůžu udělat tuhle věc, protože prostě ji nemám. Takže já, když ho pustím v tom agentic modu, tak on mě začne měnit random věci a já nemám jak zkontrolovat, že jsou dobře. Já musím být ten human in the loop, který mu to všechno opravuje. A často, když jsem tu codebase podědil, tak třeba tomu ani jako nerozumím a je to prostě průser, jo. Takže pokud mám takovouhle codebase, tak mě to AI jako moc nepomůže. A z té povahy toho AI, jak to funguje, tak tam jako vyplávají na povrch takové jako podproblémečky. Takže často se stane, že to vygeneruje kód, který prostě nejde zkompilovat. Jo? To se jako moc často nestává, ale občas se to stane. Jako třeba minulý týden mě to furt ještě se občas stane. Minulý týden třeba konkrétně se mi stalo, že mi vygeneroval nějaký kus kódu a nedal tam importy, jo, nahoru. A prostě to nešlo zkompilovat, jo. Dobrý je, že tohle je zrovna ta věc, která je solvable tím, že pustím ten build, on si řekne, aha, to jsem posral a dá tam ten import. Většinou to jako je v pohodě, tyhle problémečky. Co je horší, tak to AI vidí patterny, ale nerozumí těm věcem. Ono ti snadno a často rozbije věci, které jsou nějaký edge casey nebo něco. A tady to nejde vyřešit jinak, než human in the loop, že já ho zkontroluju a opravím mu to. Jo, to prostě jinak neuděláte. A co je ale jako fakt jako blbý, tak strašně rádo umí udělat samozřejmě nebezpečně ty structural changes, které můžou a nemusí vést k tomu, že ten kód nejde zkompilovat. Třeba řeknu mu, udělej nějaký refactoring a on vytáhne tu metodu, dá ji prostě vedle a skopíruje ty řádky blbě a já si toho nevšimnu. Jo? A on to udělá blbě proto, že on jenom předpovídá ty další tokeny. Většinou se mu to povede, ale taky se může stát, že se mu to nepovede, protože to není exaktní, je to statistika. LLMko tomu nerozumí, jenom má tak obrovský korpus těch trénovacích dat a ten metoda, tím, jak ho natrénovali, že pak většina těch věcí, co po něm jako denně chceme, tak funguje dobře. Jo? Napiš mi bubble sort. Samozřejmě, to je jako na GitHubu je toho spousta, tak to zvládne perfektně. Ale když pak po něm chci něco jako složitějšího, něco prostě, co k tomu potřebuji kontext, nějaký business pravidla, který často třeba ani sám jako nevím, protože víme všichni, jak na tom jsme se zadáníma občas, jo, tak pak to naráží na ty limitace. Ale samozřejmě, když to jsou věci, které to vidělo, tak to funguje prostě pěkně. Že? No, kdežto v porovnání s tou jako ideou, že jo, tak ta idea, když jí řeknu extrahuj metodu, tak ona prostě ví, jako co má dělat, že jo. Ona jako ví, kam ta věc prostě patří a ví, jak to udělat, aby to fungovalo, aby nezapomněla žádný ten řádek. A mně přijde jako, že pěkný přirovnání by může být, že třeba mám takovýhle jako blbý třídy s blbýma názvama metod, ale řeknu třeba teďka, že to chci přejmenovat. No tak když bych neměl idečko, tak můžu regulárem třeba najít na Codebase greet, slovo greet, nebo s nějakýma závorkama, s mezerou, nebo s tečkou a zkusím to jako textově nahradit. A to je jako ekvivalent toho, co dělá to LLMko, když mu nějak nepomůžete. Když ho necháte jako běžet jenom tak, jak je jako surový samo o sobě, tak ono dělá jenom textové operace. Když to IDEA dělá typově bezpečné operace. IDEA ví, že když přejmenujeme metodu greet na klase admin, tak ví, kde všude je použitá
a ví, že má opravit jenom ty class, jenom ty usage z toho admin a že má nechat být tady tyhle dvě věci. A není tak těžký vyrobit kód, ve kterým není jasný, že v té proměnné je admin. Můžu mít třeba metodu, která vrací proměnou, vrací hodnotu, já si uložím do proměnné, použiju před názvem var a nějaký prostě chytrák vrací to admin, ale pojmenoval to jako guest. Nebo se to změnilo a nepřejmenoval ty proměny. A najednou ta metoda má var admin rovná se get prostě user nebo něco, ale vrací to gesta, nevrací to admina. No ale LLM uvidí admin.greet metodu a řekne si, to bude asi admin, tak to přejmenuje. Že? Takže ten rozdíl je v tom, že IDEA má pevně svázaný a přesně ví, která ta metoda patří k té třídě a když mu řeknu přejmenuj, tak je přejmenuje exaktně. Takže jaké nástroje už jako máme, které můžeme používat na ten refactoring a můžeme na ně spoléhat? Tak moc pěkné věci v takovéhle jako situaci, kdy mám fakt jako ty špagety, tak samozřejmě IDEA, TypeSafe, Structural Refactorings a další věc je Structural Search and Replace, taky v IDEI a pak jako svůj hlavu. Obecně u refactoring procesu a nehledě na to, jestli to dělá AI nebo člověk, tak je dobrý se na začátku zastavit a rozmyslet se, co vlastně jdu dělat. A zkusit se rozmyslet, jaký kroky jdu dělat. Protože spousta vývojářů, a já jsem taky ten zlozvyk měl na začátku, když jsem nevěděl, jak to dělat lepší, dělá to, že si řekne, tak já jdu tady ten kód vyčistit, než jdu tady naprogramovat nějakou feature. A vleze do té třídy a začne prostě měnit ten kód a říkat si, co ještě tady změním, začne přesouvat ty věci, začne přejmenovat ty metody. A je to dobrý. Ale pak na konci, až tohle všechno udělá, tak třeba to neudělá ani ideu. Jo? Třeba občas řeknu to, že prostě skopíruju si tu třídu, skopíruju si tu metodu, neudělám to těma refactoringama. Jo? Ale je to v pohodě, vím, co dělám, vím, kde ty usages jsou, pošéfil jsem si to, opravil jsem si to. A teď na konci toho refactoringu mám jednu velkou obludu, spoustu změn, které jsou zamotané do sebe a není vůbec jednoduchý se v tom vyznat, co jsem vlastně jako zrefaktoroval. Jo? Nejčastějším zdrojem konfliktů v větvích, když něco vyvíjím, tak jsou refactoringy. Nejsou to nový features, nejsou to bugfixy, jsou to refactoringy. Může se zdát, že to jsou ty features nebo ty bugfixy, protože jste zároveň s tím udělali to, že jste přesunuli nějakou metodu, přejmenovali jste třídu, přejmenovali jste nějaký field a pak jste opravili tu věc. Ale spojili jste dohromady dvě různé věci. Spojili jste refactoring a ten bugfix nebo feature. A zdrojem těch konfliktů jsou nejčastěji ty refactoringy. Takže když dáte dohromady to, že vezmete ty bezpečné refaktorovací nástroje a přidáte si k tomu tu dobrou hygienu, co se týče Gitu, tak tím získáte nejenom to, že jste si jako zlepšili kód, ale získáte tím i to, že jste schopní na to udělat s nás review. Tady třeba mám příklad, kde když udělám to, že zároveň přejmenuju proměnou na obou místech a přidám tady řádek, tak ano, Git se zlepšuje, algoritmy na diffy se zlepšujou. Dřív nebo později to Git bude umět poznat, že se zároveň tady změnila nějaká věc a zároveň tady přibyl řádek. Aktuálně to poznat neumí. Aktuálně GitLab prostě mi to neřekne. Slepí mi to dohromady v tom diffu a já, když fakt nejdu řádek pořádku, tak si toho nevšimnu, že mi tam přibyl nějaký řádek, který tam je nejspíš správně, ale prostě si toho nevšimnu, nevidím to. A správné řešení je takový, že to jsou dvě různé akce. Akce 1. Přejmenuju tu proměnou a commitnu. Akce 2. Měním chování. Měním to, jak funguje ta feature, nebo ten bug prostě opravuju, měním chování. Když mám takhle dva commity, tak já jsem schopný jít a jsem schopný podívat se na tenhle první a tady se vůbec nemusím zastavovat, protože vidím přejmenovaná proměna, jdu dál. Přidaný řádek, dává smysl? A tady už se můžu zamyslet, tady už můžu dát tu mentální energii, zamyslím se, dává smysl, nedává smysl, dává, dobrý. A když vidím tohle a je tady těch řádků 16 místo 3, tak ten přidaný řádek se hledá fakt blbě. Jo? Takže není to jenom o tom, že umím přejmenovat kód, přidat řádky, přejmenovat proměny atd., ale to je o tom, jestli umím udělat hezkou historii, kterou mě pak někdo je schopný zreviewovat. Potom je to spolu jako velice, velice úzce souvisí. No, bezpečné operace. Podle mě jako spousta z nás zná ten rename refactoring,
extract inline. Ale samozřejmě IDEA má pokročilejší refaktoringy a lidi mají většinou tendenci dělat to tím způsobem, který znají. Já vám jako silně doporučuju, zkuste zapomenout na tu metodiku, jakou vy jste zvyklí prostě pracovat s těma věcma a otevírejte tady tenhle dialog častějš. Ať se naučíte ty jednotlivé prostě operace, které to za vás umí udělat, protože oni umí udělat rychlejš a bezpečnějš, než když přepisuju ten text ručně, tak ta IDEA to prostě udělá lepší. A úplně nejlepší, na klávesnici máte takový velký tlačítko, který nepoužíváte. A to tlačítko se jmenuje Caps Lock. A to tlačítko jde přemapovat. A úplně nejlepší věc, co můžete udělat, je, že si přemapujete Caps Lock třeba na F13 a pak si na to nabindujete tady tu Refactor This akci. Takže pak vždycky, když něco měním, tak tady mám tu velký tlačítko, do kterého se strašně snadno trefuje a mám tam to Refactor This. Skvělá věc. Jestli si něco z téhle přednášky odnosíte, tak tohle. No, pojďme dál. Structural Search and Replace. Skvělá věc, protože to zase využívá ty znalosti té idei, té znalosti toho kódu, tomu, že to rozumí těm typům, tomu, že to chápe ty reference. A dobrý je, že když tady ten dialog otevřete, tak on jako je děsivý, ale on tady má spoustu příkladů. A jsou i YouTube videa, nebudeme zase zabírat do detailu, jo, ale jeden takový jako příklad. Teďka jsem měl třeba problém, že na Codebase, tak jsem se rozhodl, že místo toho, abych měl longový IDčka, takže tam chci mít typovaný IDčka, no a tím pádem já potřebuji najít všechny IDčka, které mám jako opravit. A ano, mohl bych textově hledat long ID nebo private long ID, no ale pak zjistím, že některý tam to private v tom nemají, že někde jsou protected for some reason, jo? A to je přesně to hloupý textový hledání, který je jako zbytečný, protože tahle věc je extrémně mocná. Takže já si řeknu, OK, hledám target field na nějaké třídě, která má anotaci entitu a ten field se jmenuje IDčko a je typu long. Ještě tady to long bych možná ani nepotřeboval, stačí jenom tohle. A já jsem schopný tímhle zacílit a trefit a najít všechny ty IDčka v tom kódu a pěkně se jako trefím rovnou na ten řádek, kde potřebuju a teďka můžu s tím mít jako něco dělat. A třeba tam dám to typované IDčko, jo, v rámci toho, že uklízím v tu Codebase. Kde to AI jde použít i na takovýhle jako nepříjemné situace, kdy refaktorujete nějakou špageťárnu, tak je to, že docela dobře funguje, když chcete jako něco vysvětlit. On tomu jako sice technicky za to nerozumí, ale vidí ty vztahy mezi těma věcma, vidí ty paterny a má ten trénovací korpus fakt jako velký, takže on často z něho vyleze fakt něco jako užitečného. Takže i v té jako špageťárně on často jako trefí něco, co mě aspoň nasměruje a je to jako dobrý. Exploratory refactorings, to znamená, já mu neřeknu, zrefaktoruj mu to, já se ho zeptám, jak bys to zrefaktoroval a pak si řeknu, dává, nedává smysl. Prostě je takový jako párovej programovací kamarád, který mě napovídá, našeptává nějaké věci. Pojmenování, skvělá věc. V Rodiku si třeba teďka hrajeme s Devinem, což je taky nějaký AI dev coding prostě prostředí, který je jako hodně agentik a hodně autonomní. A oni mají takovou jako, asi mají moc peněz, tak se rozhodli, že budou se jako promovat tím, že udělají automatickou dokumentaci pro open source věci a jmenuje se to deepwiki.com. Můžete tam dát nějaký svůj prostě repozitář a on ho naskenuje, podívá se fakt jako na ten kód, podívá se fakt jako na ty třídy a zkusí z toho vytáhnout jako tu dokumentaci, která tam jako není, ale on ji vymyslí. A docela, jakože funguje to docela jako dobře, protože on to fakt jako projde celý a vytáhne z toho třeba, jo, tady mám nějaký prostě informace o tom, jak to funguje s těma typama, tady je třeba Postgres, tady je MySQL, jakože všechny ty věci tam vytáhne a jde v tom pak hledat. A můžete se ho na to zeptat na nějaké věci. Je to jako docela dobrý. Samozřejmě není to exaktní, protože furt je to LLM, furt je to statistika, ale je to jako dost dobrý. No a další takový use case, který jako ještě jako jde, tak mě strašně dobře tady na takovéhle Codebase se pracuje právě s tím AI asistentem, ne s tou Juní, která pak vždycky ustřelí a začne měnit věci, že jo, který jakoby měnit neměla, protože tam nemá ten feedback. Ale ten AI asistent vždycky dělá ten jeden krok, já se podívám, co udělá, jestli se mi to líbí, pokračuju. Strašně dobře funguje, když potřebuji napsat nějakou věc
nebo zrefaktorovat nějakou věc, vytáhnu ji do metody, nebo napíšu prostě prázdnou metodu, která má jenom typovou signature. A pak mu řeknu třeba do komentáře, jo, tady chci prostě, aby to nějak fungovalo. A když se jako trefuje do té funkce, tak zase z toho lezou fakt často pěkné věci, ani se člověk jako nemusí moc snažit. No a zároveň, když mám jako dobrý prompty a mám třeba jako popis nějakých jako standardů toho, jak ta codebase má vypadat, tak s tím jako můžu generovat testy. To mi jako dost pomůže na té codebase, která žádný testy nemá, tak budu mít jako testy, že jo, napíšu je rychlejš, pokryju to rychlejš těma testama, a pak na to můžu pustit ten agent encoder. Ale zase, protože nemám ten feedback loop, tak musím zkontrolovat, že ty testy testují opravdu něco užitečného, protože jak všichni víme, napsat testy, které jenom generují coverage, ale vlastně reálně nic netestují, je velice snadný, takže je potřeba to zase jako zkontrolovat. Jo? Není možný ho nechat prostě řádit jako jen tak. Budoucnost. Mně by se strašně líbilo, kdyby IDEA se vydala směrem, že to LLMko používá k tomu, aby vytvořil ten plán a pak ty refaktoringy samotný z co největší části dělala tou ideou. A oni to dokonce zkoumají. Na netu najdete tady nějaký experiment od nějakých JetBrains lidí, EM Assist. Byl to plugin, teď na aktuální verzi IDEA už nefunguje, ale předtím to fungovalo. A fungovalo to tak, že když jsem řekl, že chci tady refaktorovat nějaký kód a že tam chci extrahovat nějaké metody, tak on to LLMko použil na to, aby mu napovědělo, jakou část té metody má vybrat na tu extrakci, pak vybral ty řádky, které do toho spadají a ten extrakt udělal tou akcí té idei, místo toho, aby to dělalo to LLMko. Což znamená, že mám to nejlepší z obou světů. Mám tu kreativitu toho LLMka a zároveň mám tu bezpečnou operaci, kterou mi tam garantuje to IDčko. A z těch různých jako článků, který tak jako IDEA a JetBrains prostě píšou, tak to vypadá, že jdou tímhle směrem. A jestli fakt půjdou tímhle směrem, tak já osobně si myslím, že to bude jako kurzor killer, protože nebude, samozřejmě Johnny je pomalý, je nový, ladí prostě nějaký věci, jo? Dejme jim pár měsíců, přece jenom JetBrains je trošku zpožděný v tomhle, ale na druhou stranu, jestli tohle dotáhnou, aby ten Johnny byl schopný co nejvíc akcí dělat tím IDčkem, že mu je vystavím tomu LLMku, tady máš prostě refactoringy, tady máš structural search and replace, nageneruj mu tu šablonu pro to structural search and replace, pro ty výskyty pak udělej nějakou akci, tu udělej bezpečným způsobem. Když tohle tam JetBrains dostane, tak tu bude naprostá bomba, protože já pak budu schopný velice, velice bezpečně refaktorovat i tu špageťárnu. A na to se strašně těším a moc jim fandím, aby to fakt jako dotáhli, protože podle mě JetBrains, na rozdíl od kurzoru, tak investoval roky do toho, že napsali nějaký prostě engine, který exaktním způsobem se snaží pochopit tu codebase a indexuje ty vztahy a ty reference v té codebase. A je to IDčko. Když to kurzor je textový editor, který sice tam mám jako ten language server, ale furt je to textový editor. A JetBrains má tím pádem jako náskok, takže oni jako doteď byli zpomalení, ale když jako teď trošku se jako posnaží, tak si myslím, že kurzor přestane být jako relevantní během pár měsíců. To je moje, doufám v tuto budoucnost, neříkám, že to tak opravdu bude, doufám v tuto budoucnost. Závěr. AI je dobrý na automatizování human-like decisions, ve kterých člověk stejně statisticky v dostatečně velkém vzorku dělá chyby. AI taky dělá chyby a když si s tím trošku pohraju, tak většina těch případů zafunguje správně. Takže na takovýhle případy, kdy nejsem schopný udělat jako tu exaktní operaci, která je bezpečná a jasná, ale potřebuji nějakou jako kreativitu a nějaký nápady, super, pojďme používat AI. Na ty exaktní operace, na ten naprasaný codebase, nemyslím si, mám z toho strach. Občas, když tu servis nemáte moc velkou, tak by mohlo být jednodušší, protože samozřejmě teďka generování kódu je úplně někde jinde, než bylo, tak může být jako jednodušší alternativa, že místo, aby jsme to opravovali, tak to přepíšeme. To doteď v podstatě nikdy nebyl dobrý nápad. Vzít prostě servis nějakou a říct, tak to jdem prostě rok přepisovat. Nikdy nikomu se to nepovedlo a jestli jo, tak to byla prostě nějaká náhoda, statistická chyba, ne, prostě nefunguje to. Vždycky to dopadne tak, že buď to dojde trpělivost vedení firmy a řeknou, tak došly prachy, máte to, nemáte, tak končíte a ten projekt se zabije a jede se vůbec nad tím starým. A nebo si řeknou, OK, tak už jste toho dodělali dost, tak přepínáme, ale mezi tím se samozřejmě furt vyvíjelo to starý, protože nikdo
neřekl, tak jako končíme a fakt na to už nebudeme šahat. Ne, furt jako chcou vyvíjet tu starou věc, že jo. A ta nová to nedohnala a teďka ji na to přejdou a průser, že jo. Takže prostě jako from scratch přepisy nefungovaly nikdy, teď začíná být zajímavý, že možná by fungovat mohly, že z ročního projektu se může stát dvouměsíční a má to šanci na úspěch. Použijte to AI jako takového juniorního asistenta, juniorního kolegu, ne prostě chirurga, který nesmí přetnout žádnou tepnu. Jo? To je, na ty exaktní operace používejte tu ideu a na ty kreativní věci použijte to AI. A naučte se používat ty své tooly, které teď máte. Podle mě, jo, sice se říká, za 5 let už nikdo nebude programovat, jo? Já si to nemyslím, ale uvidíme, jak to bude. Minimálně ještě nějakou dobu ty idečka relevantní budou a nic neskazíte tím, že se naučíte ty bezpečné operace používat správně. Tak. That's my take. Tak máme tu otázky. No výborně, ano, to je velice dobrá neotázka, Honzo, máš pravdu. Junie už je i v PHP Stormu. Skvělá věc. Bohužel samozřejmě je potřeba dodat, že Junie je nový, z nějakého důvodu je výrazně pomalejší než kurzor. Myslím si, že to souvisí s tím, že rozdali hromadu kreditu zadarmo a že část těch modulů provozují na vlastní infrastruktuře. Ale to je fixable věc, se kterou snad něco jako udělají. Jaké MCP máš nahukované? Já jsem začal akorát s těma dokumentačníma věcma. Neměl jsem zatím moc use case pro nějaké jináčí věci. Myslím si, že může být docela fajn takový ty MCPčka, který umí psát read-only queries, nějaký selecty, když potřebuji něco zanalyzovat. Ty jsou docela populární. A teďka jsme si hráli s nějakým MCPčkem, který dělá to, že to je nějaká firma, která hostuje různé databáze, vektorový search a takovéhle věci. A taky jako open source projekt udělali, že indexují knihovny a indexují markdowny. Takže já pak jsem schopný si to nahoukovat jako MCPčko do kurzoru nebo do JetBrainsu. A když mám novější verzi knihovny, než na čem je natrénovaný ten model, tak si to vytáhne tu dokumentaci z toho. Taky docela šikovná věc. Jmenuje se to Context 7. A mám ale obavu z toho, že to brzo přestane být zadarmo, protože to je docela dobrý. Ale určitě jsou i nějaký takový jako open source varianty tohohle. No. Jinak jsem si s tím MCP zase až tak moc nehrál, jenom tady prostě vlastně s těma dokumentačníma věcma. No. Tak jo, další dotazy nejsou? Nějaké nesouhlasy? Čau. Hele, toho AI asistenta mám jako fakt každých jako 5 minut otevřenýho. Jakože něco se ho zeptám, nebo on samozřejmě, tam není jenom to četovací okno, ale tam jsou i inline akce, v tom, to jsem neřekl, jsem asi mohl, tam jsou i inline akce. Já můžu přímo v tom kódu, aniž bych otevíral to četovací okno, tak si dám prostě zkratku, teď mě tam vyjede to jako jejich fialový kurzor, já můžu napsat, co chci, on mě tam začne generovat kód přímo jako inline, že nemusím ani otevírat ten chat a pak tam mám ten div, že mi to zobrazí, co jako odebral, co přidal. To jde taky dělat, takže to občas dělám. Dost často si nechávám dogenerovat nějaké funkce, dělat nějaké jako refactoringy. Na co mě to fungovalo zatím úplně nejlíp, tak bylo, když jsem se učil Kotlin. Protože idiomatický Kotlin má prostě obrovskou knihovnu, to LLM je na tom natrénovaný, měl jsem ty patterny, já jsem byl jiný Google, že jo, furt se připínal do prohlížeče a na Advent of Code jsem se učil prostě Kotlin a vždycky, když jsem chtěl použít nějaký pattern, tak jsem se prostě zeptal asistenta, hele, jak se dělá tato věc. A on mě napověděl prostě věc, já jsem si ji tam skopíroval, nebo on dělá i to, že IDEA měla ještě před těma AI asistentama ten jejich lokální autocomplete model, který byl taky docela dobrý a ten uměl napovídat víc než jednu další operaci, že třeba napovídal celý řádek. A teďka, jak je tam ten AI asistent, tak jako není úplně vidět, jestli ta nápověda je, že napovídá ten AI asistent, nebo jestli napovídá ten lokální model. Ale podle mě se to teď jako stírá. A to je taky jako docela dobrá věc, která jako funguje taky hodně dobře.
která je vlastně jako nativně v tom workflow, takže jako nemusím z toho, ani do toho chatovacího okna nemusím odcházet, mám to prostě tam rovnou a nemusím ani žádný zkratky psát a rovnou mi to prostě napovídá, zatímco něco jako programuju. Ale to chatovací okno a nějaký ty prostě akce, to jako fakt jako každou chvilku, no. To mně přijde užitečný. Jako nějaká vstupní bariéra, jakože samozřejmě všichni mají hrozný práce a prostě je to taková věc, kterou... Tohle je právě nulová vstupní bariéra. Když přejdeš na kurzor, tak se musíš učit jejich debilní zkratky, které umí jenom frontendáci. Ale ideu všetci používáme. To bylo jako, že prostě jako se jednou nehecnul prostě, hele, budu dneška to používat, nebo No jasně. Ne, to bylo prostě, že... Řekl jsem si, už mě nebaví chodit se ptát ChatGPT, začnu se ptát tady AI okna, abych nemusel altabovat. A v 90% to bylo ekvivalentní. For some reason ChatGPT je občas chytřejší a má deep research, takže jako občas si jako odběhnu. Ale prostě 90% odbavím z toho chatovacího okna v tom idei, že jo. A když už se naučím tadyhle workflow, tak už jenom kousíček od toho, že přestanu z toho kopírovat ty věci, ale začnu ty věci dělat nějak jako chytřejší, že to zapracuju do toho workflow a nechávám si ty snippety kódu generovat. Jakože to generování těch velkých kusů kódu tím agentic způsobem, to funguje hezky na nové věci, když máš dobře nastavený ty rules a tady tyhle věci. Tam je vyšší vstupní bariéra, protože podle mě spousta lidí se lekne toho, že první prompt udělá nějakou hovadinu a řeknou si, to nefunguje. Ale když mám ty malé kousíčky, kde používám toho AI asistenta na ty malé kousíčky, kde mám funkci a teďka i třeba, že jo, když nemám Kotlin, ale mám Javu, tak prostě v té Javě třeba čtení souboru. Často otravná věc, potřebuji nějakým speciálním způsobem číst ten soubor, nestačí mě prostě read text, potřebuji buffer, potřebuji procházet řádky, nějakou složitější operaci. A to, abych do sebe poskládal ty file reader, buffered stream, věci prostě, tak to je 6 nějakých tříd, které do sebe musím obalit. A to je kód, který já nechci pamatovat, jak si píše. A mě to ta idea s tím Jedi asistentem napoví prostě takhle, že jo. Když mám tu funkci, která jasně říká, OK, tak já jdu číst soubor nějakým speciálním způsobem, tak on to prostě napoví a je to jako hned, že jo. A od toho pak už je kousek k tomu, že jo, většinou to jako nedělá blbosti, a většinou je to užitečný, občas zkusím toho agentic, který ale nemůžu použít, když nemám testy a typy, ale na nové codebase, kde mám pěkně statickou analýzu, mám tam od začátku testy, mám tam od začátku správně používané typy, mám tam třeba ArchUnit a všechny takovéhle věci pěkně vyřešený, tak pak si můžu lajznout i to, že toho agenta občas prostě na něco pustím a nechám ho prostě řádit. Samozřejmě nedám mu merge práva, ale jakože občas toho lezou i užitečné věci. Super. Poslední otázka. Myslíš, že to zrychlení té produktivity jako si pozoroval úplně od prvního dne, anebo tam je taky to, že se s tím pereš na začátku prvních pár týdnů říkáš si, jestli to dává smysl vůbec používat a pak teprve, když si do toho jako najel, pochopil to, jak to používat, tak si viděl, že ti to zásadně posunulo. Já jsem si teď uvědomil, že neopakuju otázky, sorry. Jestli tam byla vstupní bariéra, tak vstupní bariéra byla u toho agentic přístupu, protože to pustíš a teď to běží a něco to dělá a dlouho to něco dělá a teď, když jsi to blbě zadal nebo jsi tomu dal blbý kontext, tak z toho vylezl blbost a teď jsi na to těch 6 minut čekal, než se to jako něco dodělá, protože jsi říkal, jsem zvědavý, chci se podívat, co to dělá, že jo? Tak jsi prostě nešel si dělat to kafe, ale fakt se díval, co to dělá. A ty si řekneš, vylezl z toho blbost a ztratil jsem čas. Jo? A to je podle mě vstupní bariéry, na kterou jako narazí spousta lidí. Ale u toho asistenta, který udělá jednu tu akci a udělá ji strašně rychle, tak já jsem schopný úplně takhle prostě iterovat nad těma věcma a říct, to se mi nelíbí, trošku jinak. A tam ta vstupní bariéra je nulová. Tam je nulová. Proto to ukazuju. Proto jsem začal tím asistentem, protože tam je ta vstupní bariéra tady prostě, nikde. Ještě někdo? Jestli ne, tak když tak na pivu. Tak dík.